Kurva, přece nám tady nebude určovat dramaturgii nějaký vojín Kouba, pičo. Ty si nevíš, je to trest. Se nedivím, že tě nevzali do národního. Jo, a co je to ta trest, pičo? Z tebe se vlastně v přímém přenosu stává taková pražská píča. Takže jako pražská píča taky určitě pochopíš, že ti na to kurva seru! Aha, píp. Pičo, to radši půjdu do Brna, vole. Petr Kolečko. Pičo, tak to je největší arrogantní čurak. Takže jsem fakt rád. A víš co? Si, ale že docela ráno celý soubor ho slyšel dole na baru od poslechu. Vypadá... Píča. Tak to ne, pičo. Toto já nebudu poslouchat. Já jdu na ně, vole. Vidíš ty žilky, ty pičo? Vidíte ty žilky? Já praskám jak převařené vajco, vole. Klid. Že už se není o co bát, že mi zase zmizíš. Jak už se stalo tolikrát, no a ty se divíš. Tak už si přestaň se mnou hrát a řekni, jak to vidíš.